Deník skladníka, ostře sledovaná práce aneb panoptikum. Nedávno u nás v práci v supermarketu instalovali kamerový systém. Veškerá činnost sličné slečny z naší ochranky spočívá v tom, že sedí před obrovským monitorem, na kterém přepínáme s jednotlivými kanály a vidí nás všechny, která radostně šukáme po krámku. Při cigárku na zadní rampě měl k nám šéf motivačně filozoficko-otcovský proslov, říká: chlapi, tak žádné pičoviny. Podíval jsem se na zelenářku Evu, co jsou jí vidět bradavky přes dvě trička. V létě se v práci sprchuju i dvakrát denně. Pošeptala mi, přistrkujíc své struky výhružně mému pomalu, ale jistě slábnoucímu zraku. Diagnostikovali mi nedávno jakési zvlnění rohovky či sklivce. Vidím dobře všechno, vyjma not. Vyšetřující lékařka řekla, že to není na brýle ani na blízko, ani na dálku. Pomůže prý pouze operace. Jelikož jsem zbabělec, vyřešil jsem to tehdy tak, že jsem hrál, jak praví laici, pouze z hlavy. Byl jsem tudíž rychle hotov. Kamery. Je mi jedno, zda budou i v šatnách či ve sprchách, jak jsem se zmínil. Trávím tam minimum času. Přestávky jsem totiž zatím držet nezačal a slavím díky tomu skutečnost, že se mi konečně po několika měsících usilovného zrychlování práce podařilo pistolí napípat všechno zboží, co ten den přišlo. V dámském kolektivu jsem oblíbený díky svému optimismu, pracovnímu nasazení a širokému kulturnímu a teozofickému rozhledu. Aneta, 16, z Lahůdeň, mě například požádala o radu, zda má dál souložit se svým ex-boyfriendem i přesto, že se s ní rozešel, ale, jak se prý vyjádřil, proti pravidelnému koitu by neměl zásadních námitek. Nabídl jsem, že to s ní rád zevrubně proberu u mě doma. Anička, 21, z Pečiva, má zase problém se svými sny. Zdá se jí o zubech, beranicích, rozuměj samicích od berana, a numerologii. Emilka, cirka 55, má dle svých vlastních slov problém v sauně, kde se prý ženy jejího věku ukazují dole nevyholené. Již od těhotenství, kdy údajně praktikovala několikahodinovou soulož několikrát denně, je zastánkyní decentního proužku nad ohambím. Jsem rád, že mne z diskuzí podobného druhu vytrhne třeba Karel, co k nám vozí pepsinu, se svou vlastní historkou o tom, jak si opařil přirození, když zaléval kávu. Připomnělo mi to Henryho Chinaskyho, jenž udělal v podobné situaci zjištění, že vajíčka se mají smažit v dlouhých kalhotách. Každodenní styk s chlapama, co dřou od nevidím do nevidím, plus zima, hlad a dřina, je lepší než semináře mužských kruhů, na kterých chudáci chlapy hledají sebe sama a bouchají přitom hromadně, rituálně, klackama do země, nebo hledají vizi, nebo pečou a krájí uloveného imaginárního bizona, koupeného v Lidlu. No, po třech 12-hodinových směnách za sebou jdu teď spát, zmožen sebou samým. Ejš.